Jak se připravit na přijímačky s nulovým rozpočtem? Pokud bych se vžil do role deváťáka, který nemá žádný peníze na přípravu, tak bych to udělal tímto způsobem. První moje kroky by vedly na cermat.cz. Tam bych si našel katalog požadavků k přijímací zkoušce. Je to vlastně seznam témat, který Cermat zveřejňuje, který máte umět. Je to v podstatě obsah základní školy a jsou tam vypsané jednotlivé věci, které máte umět a který po vás u té zkoušky může chtít. Tenhle seznam nebo tenhle katalog požadavků si vytiskněte nebo si ho třeba přepište do nějaké excelovské tabulky, abyste si mohli trošku jako trackovat to, co umíte, na co je ještě potřeba se zaměřit. A pak bych šel po těch jednotlivých tématech a říkal si, tohle umím, tohle neumím, tohle umím, tohle neumím, na tohle se ještě potřebuju podívat, tohle umím tak napůl. Třeba si to nějak zvýrazněte nějakou barvičkou, nebo si to podtrhněte, nebo to, co třeba už fakt jako umíte, tak si škrtněte. Jo. Záleží na vás. Všimněte si, že jsem zatím jako neřekl, že si máte udělat nějaký cvičný test. Jo. Proč? No, ten důvod je ten, že typický deváťák, vaše situace může být trošku jiná, jo, ale typický deváťák na začátku 9. třídy ještě není připravený na to, aby si napsal cermatní test. Prostě je tam spousta věcí, které ještě neumíte, už jste je dávno zapomněli a tak dále. A když vy si hnedka na začátku uděláte test, tak dopadnete blbě většinou. Jo, můžou být samozřejmě výjimky, pokud dopadnete dobře, super, je to nějaký boost sebevědomí, ale typicky to nedopadá moc dobře. Jo? A já jako nechci, abyste začínali tu vaši přípravu tím, že zjistíte, že vlastně jste úplně v pytli. To by nebylo zdravý. Takže začnete tím katalogem a zjistíte, co všechno umíte a neumíte. Když zjistíte, že třeba toho umíte jako docela dost, tak si ten test klidně napište, ale s tím, že hele, vím, že tam tyhle témata ještě jako úplně neumím a je potřeba se na ně podívat. Takže si pak nic nedělejte z toho, že to v tom testu nebudete umět. Jo? A spíš se zaměřte na ty věci, které víte, nebo že byste je měli umět, jo? Nebo si myslíte, že je umíte. Tak to je pak pro vás ta zpětná vazba. Fakt to umím, nebo je potřeba se na to ještě podívat. Ať už si ten test uděláte, nebo neuděláte, tak jste ve fázi, kdy máte ten katalog požadavků a procházíte si, co umíte a co neumíte. V tenhle okamžik vám výborným pomocníkem bude další věc, která je na Cermatu zdarma, a to je TAU. Je to vlastně databáze příkladů. Těch, kteří se dřív objevili v přijímačkách, ale jsou tam rozřazený podle jednotlivých kategorií, podle jednotlivých témat. Takže tam máte třeba práci s čísly, zlomky, slovní úlohy, geometrii a tak dále. Krásně jako rozřazený. V podstatě to kopíruje ten katalog těch požadavků. Jo? Takže vy si v katalogu požadavků jako najdete, hele, tyjo, mám tady umět konstrukční úlohy. Konstrukční úlohy moc neumím. Tak jdete do TAU a tam máte příklady, najdete si konstrukční úlohy, geometrie a procvičujete. Samozřejmě nevýhodou toho TAU je to, že jsou to příklady, které dřív byly v přijímačkových testech. A všimněte si, já jsem na začátku říkal, že si ten test jako buď to nemáte dělat, nebo jenom jako opatrně. A ten důvod je následující. Nejdřív je potřeba pojmout tu látku, naučit se všechno, co jako potřebujete a teprve potom začít trénovat na těch testech. Jo. Úplná blbost je prostě od začátku mastit testy, bez toho, abyste se podívali do hloubky na tu látku. Já vždycky říkám, je hrozně důležitý učit se to podkladový učivo. To znamená, řeknu, neumím třeba procenta. Jo. Tak ta moje příprava nemá vypadat tak, že si jdu spočítat 10 cermatích testů nebo 10 příkladů z cermatu na procenta. Ta moje příprava má spočívat v tom, že se jdu pořádně podívat na procenta a najdu všechno, co existuje k procentům a naučím se procenta zleva, zprava, ze zhora, ze zdola, pochopím tu látku a teprve potom to jdu trénovat na těch cermatích příkladech. Protože vtip je v tom, že těch příkladů se dá vymyslet stovky, tisíce a pokaždý tam budou jiný. A v okamžiku, kdy vy se to naučíte jenom na těch cermatích, na těch konkrétních pár úlohách, které oni tam mají, a potom jdete těm přijímačkám a oni tam dají něco jiného, co vy jste se zrovna jako neučili, nebo zrovna to v těch předchozích letech nebylo, tak jste v pytli. Jo? Takže je potřeba opravdu pochopit to podkladové učivo. Pokud zjistíte, že nějaký téma neumíte, nerozumíte mu, třeba zrovna ty procenta, běžte na můj kanál, Marek Valášek,
a najdete videa o procentech. Staň se mistrem v práci s procenty, nebo takhle, jak se to jmenuje. Jo? To je video, který vás naučí o procentech úplně všechno a naučí vás o něm přemýšlet způsobem takovým, že pak vyřešíte jakoukoliv úlohu. To se týká i jiných témat, nejenom matiky. Pokud budete potřebovat věci na češtinu, můžete jít třeba na LearnTube, YouTube kanál na LearnTube, kde máme spoustu videí o češtině s fantastickým lektorem Tomášem Ficou. A nebo si prostě porozhlídněte po internetu. Spousta lidí se těma věcma zabývá. Další důležitou věcí, kterou při přípravě na přijímačky potřebujete udělat, je rozplánovat si tu svoji práci. Prošli jste si ten katalog a už víte, co umíte a co neumíte. Je potřeba vzít ty témata a nějakým způsobem si je seřadit a říct si, hele dobře, tak v září se naučím tohle, v listopadu se naučím tohle, v prosinci se naučím tohleto. Měli byste si to naplánovat zhruba tak, abyste, řekněme někdy v prosinci nebo nejpozději v lednu, už měli ten objem toho učiva zvládnutý. A podle toho, jak jste dobří, jak vám to šlo ve škole, kolik si toho pamatujete, vám z toho vyplyne nějaké množství aktivity. Ale tohle je to těžké to odhadnout, když to člověk nikdy nedělal. Tady by se vám zase hodil nějaký průvodce. No dobře, ale tak nemáme rozpočet, tak prostě to musíme zvládnout sami. To, jak to můžete zvládnout, je, že si uděláte na začátku nějaký plán a pojedete podle něj. Jo. Druhá věc je, jestli se dokopete opravdu to jako dodržovat. Jo. To je další jako challenge. Ale jedete podle plánu a když si tam nastavíte nějaký, v angličtině se tomu říká jako milestones, jo, nějaký kontrolní body, nějaký mezicíle, tak uvidíte, jestli se vám ten cíl jako daří držet, anebo jestli třeba jste pozadu a je potřeba přidat. Jo. Tohle je podle mě jedna z těch nejtěžších věcí. Dobře si to rozplánovat a držet se toho svýho plánu. Dobře, je prosinec anebo leden a my jsme prošli všechny ty témata a máme pocit, že už jsme jako na ty cermatní přijímačky připravení. Že už jsme obsáhli všechnu tu látku. No, tak co teďko? Teď je čas na to začít trénovat testy. Pokud jste v průběhu té přípravy pracovali s TAU, tak teď ty CERMAT testy budou mít jednu malou nevýhodu a to je to, že ty úlohy, které se v nich budou objevovat, vy už budete znát a tudíž vám nedají objektivní obrázek o tom, jak si vedete. Jo. Dobře, zero budget, nemáme žádný peníze, nebo nechceme investovat žádný peníze, tak jaký jsou možnosti? No, já nevím, poptejte se třeba kamarádů, kteří už ty přijímačky dělali loni, určitě budou mít nějaké knížky. A nebo pokud bychom trošku slevili z toho našeho nulového rozpočtu, tak běžte prostě do knihkupectví a kupte si tam za 200 nějakou sbírku příkladů nebo sbírku testových úloh, které jsou komerčně prostě k dispozici. A nebo vám prostě kámoš dá nějakou svoji starou, nebo půjčí nějakou starou knížku. Když říkám starou, jo, tak prostě ne z roku 1995 nebo něco takového, ale předloňskou. Ty testy jsou vesměs pořád jako podobný. A pokud budete používat pro to trénování nějaký komerční věci, to znamená ne od CERMATu, tak bacha, ty jejich testy jsou dělaný à la CERMAT, jo, nebo CERMAT-like. Co to znamená? Jsou tam úlohy, které se snaží simulovat ty CERMATí úlohy. Ale není to přesně ono. Dost často se stává, že tam prostě nějaký typ úlohy třeba v CERMATu jako vůbec není. Jo? Nebo to mají pojmutý trošku jinak. To je v pořádku, je to dobře. Jo? Vy si potřebujete vyzkoušet co nejvíc různých typů úloh. Co největší množství přístupů. Právě tak, aby vás potom u toho CERMATu nic nezaskočilo. Bacha, jsou k dispozici i materiály, kde je to jako úplně mimo. Jo? Problém je, že to většinou nepoznáte. To pozná odborník, který se tím zabývá jako dlouhou dobu. Ale už jsem viděl, že ke mně přišli děcka na přípravu s nějakým materiálem. Tohle jsme měli dneska na přípravném kurzu a já říkám, jo kámo, super, ale tohle u těch CERMATů nikdy nebude, protože tahle úloha je postavená tak, je to blbě vymyšlený. Prostě tohle tě u CERMATu nikdy nepotká. Tak když uvidíte nějakou takovouhle úlohu, tak si s tím zase tak nedělejte hlavu, jo, a řekněte si, OK, dobrý, tak to může být nějaký jako úlet trošku. Takže už teď děláme testy a třeba zjistíte, že vám nějaký témata pořád nejdou. No, tak je potřeba se k ním vrátit.
Další věc, kterou můžete využít, je třeba AIčko nějaký, řekněme chat. A dobře, jo, jsem pro, ale buďte opatrný. Buďte opatrný, i ChatGPT, i ty poslední verze, občas z nich vypadnou pěkný blbosti. Většinou je to dobrý, ale čas od času. Teď jsem mu dával nějaký příklady pro 5. třídu a 4 nebylo schopný vyřešit obyčejný sčítání a násobení. Prostě příklad na pořadí nebo na prioritu operací pro 5. třídu. Prostě úplně všechno měl blbě. A zajímavý je na tom, že když jsem mu řekl, hele, dej mi jenom výsledky, spočítej, jo, nezajímaly mě postupy, tak ty výsledky měl blbě. A v okamžiku, když jsem mu řekl, hele, můžeš mi to ale rozepsat, ten postup toho řešení, mám pocit, že tam máš chybu, tak on řekl, a jo, vidíš, mám tady chybu. A jakmile tam dá ten reasoning, to znamená ten postup toho řešení, tak najednou ty výsledky pak byly dobře. Jo? Takže je potřeba se s tím trošičku jako naučit pracovat. Je březen, únor, březen, máme natrénováno a stále nechceme investovat žádný peníze, ale rádi bychom si to vyzkoušeli na nečisto. Jaký jsou možnosti? V roce 2025 Cermat udělal takový jako den přijímaček na nečisto, bylo to na většině škol, takže tohle je docela dobrá příležitost. Nevím, jestli to letos bude znovu nebo ne, ale pokud ano, tak tam určitě běžte. Jo. Letos to bylo takový trošku pikantní, protože ty přijímačky na nečisto byly těžký jako prase. A spousta lidí z toho odcházela, ježišmarja, tak já nemám šanci se nikam dostat. Prosím vás, berte to vždycky všechno jako s rezervou. Jo? To, co je důležitý, je váš dlouhodobý výsledek přes několik jako testů. To, že v jeden test napíšete na 40, a to vůbec ještě neznamená, že jste hrozně v pohodě. To, že jeden test napíšete na 15, to neznamená, že jste úplně v pytli. Prostě vám to jenom nemuselo sednout. Jedna věc, kterou v této souvislosti můžete udělat, je, že si budete psát skóre, který máte v těch jednotlivých testech a můžete si to zapisovat třeba do nějakého grafíku a sledovat si časový vývoj. A stejně tak se doporučuje třeba škrtnout nejhorší výsledek a nejlepší výsledek. Tomu se říká jako odlehlé hodnoty, outliers, se tomu říká v angličtině. Jo? Tady jsem měl super den, nebo to byl jednoduchý test, a tady jsem měl špatný den, tak se mi to vůbec nepovedlo. Tak to neberte v potaz a berte ty průměrné jako výsledky. Už se blížíme k závěru, ale mám pro vás ještě jeden tip, jak si můžete zpříjemnit a zpestřit a opravdu vlastně docela dost vylepšit tu vaši přípravu na přijímačky. Vemte si k sobě nějakého parťáka, nějakého kámoše, se kterým zaujmete stejnou strategii a můžete sobě navzájem pro sebe si vymýšlet ty příklady. Nevěřili byste tomu, ale je absolutní rozdíl mezi tím umět vyřešit příklad versus umět vyřešit příklad a ještě ho někomu vysvětlit versus vymyslet ten příklad pro někoho jiného. Na každou tu věc potřebujete mít jinou úroveň porozumění tomu tématu a najednou zjistíte, aha, ono to vlastně funguje takhle, jo, když to třeba začnete někomu vysvětlovat. A potom, když ten příklad pro někoho vytvoříte, tak vám to dá ještě hlubší vhled do toho tématu. To je ode mě všechno, co se týče tipů na přípravu na přijímačky s nulovým rozpočtem. Všimněte si, že vlastně v každém tom kroku té přípravy nás čeká nějaká výzva, nějaká překážka, která spočívá v podstatě v tom, že jste v tom sami nebo třeba s rodičema. Pokud máte třeba rodiče, který se v tom vyznají, jsou třeba učitelé, tak to je obrovská výhoda, jo? Tak tam pak je to jako dobrý. Ale když jste v tom sami, jak je to hrozně těžký, ať už třeba co se týče toho rozplánování, držet nějaký tempo, dokopat se do nožice, to je jedna z největších jako challenge, který lidi mají. A proto jim pomáhá chodit třeba někam pravidelně. Jo? Nebo když nějakému tématu nerozumíte, tak potřebuju to vysvětlení. Mít možnost si procvičovat na příkladech, které nejsou v těch testech, který pak budu trénovat. Jo? To je hrozně důležitý. Ty cermatí testy, to TAU je jako bezvadný. Já s tím hrozně rád pracuju, třeba když připravuju děcka osobně na přijímačky. Ale beru si z toho inspiraci a vyzobávám pár jednotlivých typových úloh, abych jim jako takzvaně nevytloukl ty testy, na kterých oni potom budou trénovat. Jo? To samé se týká třeba těch cvičných testů. Na Cermatu jich je docela dost, ale není jich neomezené množství. Jo?
jak jsem říkal, mít možnost se na něco zeptat. Takže vidíte, že příprava na přijímačky po vlastní ose má svoje úskalí, ale dá se to zvládnout. A pokud byste se rozhodli přece jenom nějakou korunu investovat, tak vám s tím rádi pomůžeme na www.přijímačky.online. Takže si to pojďme shrnout. Za prvý, vytiskněte si katalog požadavků od Cermatu. Za druhý, udělejte nebo neudělejte vstupní testík, ať zjistíte, jak jste na tom, podle toho, co si vyškrtáte v tom katalogu požadavků Cermatím, co už umíte a ne. Když toho umíte málo, tak ještě nedělejte test. Když toho umíte už hodně, tak si test klidně udělejte. Potom trénování jednotlivých témat. Jděte do hloubky každého tématu, který se potřebujete naučit. Nejenom, že budete šmrdlat nějaký testy, to je na prd. Až máte probranou látku, teprve potom běžte a trénujte testy na nečisto. A pokud bude zase přijímačkový den na nečisto na školách, tak tam určitě běžte. A důležité je celou dobu si držet jasnou hlavu, nepřepálit tempo, abyste nevyhořeli, a udržet si tu aktivitu a mít zaměřeno na ten cíl. Zvládnete to? Věřím vám.